Konstatuji, že jsme tedy skončili v tom bodě schválení programu a jedeme tedy další možností, což je mít námitky nebo připomínky k předešlému zápisu, takže pokud má někdo potřebu, požadavek, může se přihlásit. Vidím, že tomu tak není, to znamená, že pojedeme v tom sledu událostí dále. Dalším bodem je bod 3, což je naše tradice, a to je volba skrutátorů návrhového výboru a ověřovatelů tohoto 27. zasedání zastupitelstva městské části. Formálně budeme k tomuto bodu přijímat jedno usnesení, o kterém budeme hlasovat po jednotlivých bodech. Usnesení jako celku na konci hlasovat nebudeme. Nyní tedy odsouhlasíme návrh na skrutátorky dnešního jednání, které budou sčítat hlasy v případě, pokud by selhalo hlasovací zařízení. Za skrutátorky dnešního jednání navrhuji tak jako uplynulých jednání zastupitelstva pracovnice organizačního oddělení kanceláře starosty úřadu městské části Praha 11, a to konkrétně paní Naděždu Harnišovou, paní Janu Smítkovou a paní Jitku Volkovou. Tak asi prosím tedy o to hlasování, jiné návrhy nejsou. Hlasování číslo 66, pro 25, proti 0, zdrželo se 0, nehlasovalo 11 zastupitelů. Tento návrh byl přijat, tímto děkuji a potvrzuji, že byly uvedené 3 skrutátorky zvoleny.